Pronajímáte byt nebo dům a zajímá vás, jak najít spolehlivého nájemce? Jak nájemce prověřit a minimalizovat riziko, že vám přestane platit nájemné, že vám bude rušit sousedy nebo že vám nemovitost zničí? Mám pro vás několik tipů, jak v Tika Reality nájemce prověřujeme. Rejstříky a registry. Prověřujeme exekuční a insolvenční rejstřík, dále třeba registr hledaných osob a také mnoho dalšího. Reference. Telefonicky se spojíme se zaměstnavatelem a předchozím pronajímatelem a zjistíme, zda je vše v pořádku. Profese a příjem. Zjistíme aktuální zaměstnání zájemce a jeho orientační příjem. To nám dá obrázek o jeho bonitě. Sociální sítě. Jaký má zájemce životní styl? Sociální sítě nám toho řeknou opravdu hodně. Osobní dojem dáme na intuici. Pokud se nám na zájemci od začátku něco nezdá nebo se chová zvláštně, zpravidla to znamená budoucí problémy. Zajímá vás náš kompletní checklist? Najdete ho v popisku videa. Máte vy vlastní tipy, jak nájemce prověřit? Podívejte se do komentáře.